Hostem investičního webu je jeden z nejvýraznějších podnikatelů současnosti, Radim Jančura ze Student Agency. Dobrý den. Dobrý den. A vaší společnost efektivně řídí ženy. Proč a jak je to možné? Tak je tam většina žen, takže bez chlapů to nejde, takže jeden z nich jsem já. Ženy tak nějak víc pracují, mám pocit. Jsou lojální, jsou věrné. Od přírody, neříkám, že vždy. Vzhlížej k chlapům, takže to je příjemný. Takže mám pocit, že to takhle je správný a že díky tomu, že jsme dívčí společnost, tak díky tomu jsme trošičku jiný. Ale pravda je, že ten chlapský segment je hrozně důležitý. Máte logické myšlení, představivost. Mám pocit, že chlap byl stvořen pro to, aby přemýšlel, jak méně pracovat za více peněz. Což automaticky není prostě možný, aby byl takovýhle člověk v managementu, že jo, aby méně pracoval a chtěl více peněz. To je protikladu. Já bych všechny chlapy zaměstnal jako vědce, ať teda vymýšlejí, jak méně pracovat a mít více peněz. Ale v managementu mám pocit, že to může být někdy na překážku. Takže jsme prostě dívčí firma, ale máme tam samozřejmě IT ředitel, musíte mít. Pak možná je tam ještě obchodní ředitel, ale jinak pak samý holky. Vaše bývalá generální ředitelka v jednom rozhovoru řekla, když jste asi hledali zase někoho do vedení té společnosti, že ten, kdo šéfuje té vaší skupině, musí skloubit jak tu funkci toho generálního ředitele, tak ty vaše, mohu říct, vizionářské zásahy do společnosti. Jak moc vy do toho zasahujete, když to teda přenecháváte ženám, ale furt jste ten vizionář a furt ten lídr té společnosti? Já mám pocit, že u nás platí přesně naopak, než v těch jiných firmách, protože obvykle ten majitel tlačí na maximalizaci zisku a tím manažeři se tomu brání, aby si zvyšovali góly. U nás je to přesně naopak, já tlačím na to, abychom měli zisk menší, ne proto, že bychom nechtěli danit, to ne, chraň pán Bůh. Je to proto prostě, že chci spíš pozici na trhu, spíš dělat věci, které nemusí být zrovna ziskové, ale jsou hezké. A můj tým se spíš má pocit, že podnikání proto, aby se generoval zisk. A takže v tom je naopak takový jako rozpor. Takže to vyvažujete trošku. Jo, přesně. Kolik času strávíte denně v práci? Asi jako všichni, já nevím, 9-10 hodin. Práci v podstatě začínám často tak, že se válím sám v posteli. A napíšu milion SMSek. Tím pádem ten mozek začíná jako přemýšlet a přemýšlí nad těma slabýma místama, které by se měly vyřešit, nebo takový pocit strachu, nebo nevyřešené věci ze včerejška, aby se nějak vyřešila, protože ve chvíli, když dotahujete věci, tak jste pak úspěšný. Vlastně lidi se nedělí podle toho, jestli jsou chytrý nebo blbý, ale podle toho, jestli dotahujou věci nebo nedotahujou. To je, mám pocit, že to je hlavní takový rozdíl mezi úspěšnýma a méně úspěšnýma. Vy jste řekl tisíce SMSek a to je na tomto retro telefonu, který jste si přinesl sebou. Jak je to možné, protože vaše společnost by nefungovala bez technologií. Tam ty technologie máte všude. Tohle a vyjedete tak jako old school technologický Nokia. Technologický zázrak, tak já bych řekl současnosti, protože ještě není to tak dlouho, co jsem ho koupil a byl to největší, nejlepší manažerský telefon. Jde vidět, je to nádherný kus. Ano, chybí mu tlačítka, protože vypadaly a bohužel nový se nedá koupit. Takže stává se to jedné. Já píšu SMSky poslepu prstem a já miluju SMS komunikaci, protože musíte tu informaci dostat do 250 znaků, což je geniální. A nemůžete dávat všechny do kopie, nemůžete, ale jo. Takže mám pocit, že to je taková ta nejefektivnější forma spolupráce. Ale vzhledem k tomu, že třeba pan Andrej Babiš byl taky SMS-kový a řídil firmu a ten jich má 300, jich mám asi 6, 10 nebo něco takového, tak on si díky politiky tak si nasadil do toho svého chytrého telefonu i e-maily a on odpovídá online i v e-mailech, což je neuvěřitelné. Takže jako asi to lze i bez tlačítkového telefonu. A při nedávném setkání rodinných podnikatelů nebo rodinných firm na Zběrohu jste mě zaujal jednou z odpovědí, kdy jste řekl, že vlastně pořádně nevíte, kolik ta vaše společnost vydělává. Je to
Je to nějaký názor, že vlastně jako podnikatel, ten vizionář by neměl být až úplně tak položený v těch číslech, měl by to trošku odstínit a jít jako jiným směrem, nebo proč byla teda ta odpověď, jako já vlastně nevím, kolik vyděláváme? Tak on ten majitel by měl dělat především to, co ti ostatní nedělají, takže ve chvíli, když můj tým funguje v těch financích, funguje dobře a hrabe se v těch detailech dobře, tak pak nemusím se v tom přehrabovat já a věřím jim. Jak jsem říkal, já nepotřebuju generovat zisk pro to, aby ho měl, protože to, co by s těma penězma dělal, cílem je prostě podnikat v těch směrech, kde mohu trošičku změnit třeba svět nebo přinést něco nového. A ten zisk je naprosto druhořady. Ten zisk vlastně generujeme jenom kvůli tomu, že to chtějí banky. Oni to prostě nějak asi vyžadují nebo co. Pojďme se podívat na váš biznis, konkrétně na vaši vlakovou divizi. Teď v červnu to vypadá, že se zase přiostřilo. Konkurenční Leo Express zlevnil na rekordní nízkou cenu 79 korun za jednosměrný lístek do Ostravy. Co se děje? Je to vůbec pragmatická cena, takhle jako dumpingovat ty ceny? Může vlastně společnost v tomhle oboru nějakým způsobem uspět? Nespálí jenom hotovost a pak prostě vypadne z toho? Tam je hrozně důležité, že jak se chová ten monopolista nebo dominant. Že dominant na tom relevantním trhu, v tomto případě stále České dráhy, tak ten dominant má vždycky odpovědnost za ten trh. A ve chvíli, prostě, když trh najednou začíná nabízet dvakrát více kapacity nebo najednou dvakrát větší poptávka, tak ten dominant má za úkol v podstatě z toho trhu postupně vycouvávat. A to ne proto, že je takhle napsaný zákon, ale protože on musí udržet svoji ekonomiku na tom trhu v plusu, nesmí být podnákladový, protože by v tu chvíli zneužíval dominantního postavení tím, že by měl podnákladové ceny a vytlačoval nové soutěžitele, kteří přišli tu dominanci nebo jeho monopol zničit. Takže to jsou ochranářské zákony proti monopolistům na rozbití dominance nebo monopolu. To, že vlastně ta sedačková kapacita je tam dvojnásobná, tak je automatické, že cenová válka, protože se všichni perou, aby na té prázdné sedačce jel třeba cestující i za 5 korun. V chvíli máte zisk 5 korun a 5 korun je víc než nula. Takže se nedivím, že to spadne až třeba pod 100 korun. Samozřejmě je to cesta do pekel, protože si zároveň kanibalizujete, nejenom berete konkurentům, ale i sami sobě. Takže je to cena nebezpečná, nebo cesta nebezpečná, ale přirozená. A ten, kdo za ní může, to jsou právě ten dominant České dráhy, tak si to nakonec ve finále i zaplatí. A jaká je vaše strategie? Tak samozřejmě, my máme v autobusech, v vlacích, v letenkách, snažíme se vždycky mít takovou tu geniální strategii, kterou učebnice ekonomie v podstatě ani nepopsali, protože obvykle máte produkt kvalitní a drahý, anebo nekvalitní a levný. A my se snažíme, což v službách celkem lze, udělat produkt tak, aby byl nejkvalitnější a zároveň nejlevnější. A v tu chvíli vlastně většina klientů vyžaduje vás a tím pádem jdete na vysokou obsazenost a jste schopni se dostat do plusové ekonomiky. My už nejsme daleko od pozitivní ekonomiky. Dneska jezdíme třeba na Slovensku dotované vlaky, protože nás tady hejtmani vyhnali z naší země, tak jsme začali jezdit na Slovensku, tam jsme v zisku, jo, funguje to náramně, jo, a tady je to otázka snad půl roku, než se do zisku dostaneme. Co váš největší konkurent na dráze České dráhy, jaký je stav toho válčení v červen 2014? Teď se změnil kapitán, takže je tam nějak pan Kuruc, což je určitě velký posun proti panu Žaludovi, který tam byl, a vypadá to, že snad bude chtít České dráhy řídit dobře. On to vypadá, jako kdybych chtěl potopit České dráhy, ale naopak já potřebuji, aby měli toho nejlepšího manažera světa. A ten, když bude řídit svoji společnost racionálně, tak naopak nebude dopouštět to, že oni na té nešťastné Ostravě prodělávají 1 miliardu korun ročně. 1 miliardu. Jo, Leo Express pouze 150 milionů. My pouze letos možná 50, 60. Jo, a oni 1 miliardu. Což když budou České dráhy dobře řízený, tak nebude dopouštět to, aby krváceli předem prohraném boji a prostě stáhli kapacitu, počet spojů nebo zvýšili jízdenku, prostě nějakým způsobem optimalizovali tu ztrátu na minimum a v tu chvíli by neměli ani právní problém, tak to zmíněné zneužití dominantního postavení.
Vy zmiňujete ty miliardy, ty nakonec to zaplatíme my, daňoví poplatníci. No, ani ne. Kdo to zaplatí nakonec? Jako daňoví poplatníci ani nepřímo. Ne. Protože České dráhy samozřejmě jsou státní, ale stát nesmí jen tak třeba českým aerolíniím nebo českým dráhám poslat jen tak jedinou korunu. To by byla nedovolená veřejná podpora. Samozřejmě stát platí českým dráhám takzvanou kompenzaci prokazatelné ztráty, čili jakési dotace provozní, ale ty jsou fixnuté na 10 roků. Takže on nemůže meziročně přidávat třeba inflaci, ale nemůže jim poslat tady miliardu proti Jančurovi, to nelze. Jediné, co se děje, že se takzvaně křížově financuje, což je to asi největší zločin, co může být, neboť legislativa to přímo vyslovně zakazuje, neboť z dotované části, to jsou ty dotované vlaky, to jsou všechny ostatní než ty ostravské, financují právě tu ztrátu v Ostravě, což dokonce přiznali. Takže on ten vlastně to zaplatí ty dotované vlaky, čili to vlastně zaplatí, je to na úkor rozvoje kvality u těch ostatních vlaků. Jo? Takže to zaplatí de facto ostatní cestující, kteří jezdí českýma dráhama, ovšem nikoli na lince Praha-Ostrava, tak ti to zaplatí. Proč podle vás stát pořád ignoruje vlastně tu vaši nabídku? Já to budu dělat bez dotací, jenom mi to dejte a budu prostě tam operovat, jezdit. Nezmění se podle vás ten přístup státu vůči té vaší nabídce zajímavé s novou vládou, která tady chvilku už je? To se trošičku mění. Ono to, musíme si vlastně podívat do minulosti. Hodně politici měli pocit, že České dráhy musí mít nedotknutelný, ale ne proto, že to je velký zaměstnavatel. My zaměstnáme na vlakokilometr daleko víc zaměstnanců než České dráhy, protože ve chvíli, když děláte služby, tak nemáte v průměrném vlaku jen dva průvodčí, ale máme tam třeba 11-12 zaměstnanců, jo, baristů a stewardů a podobně. Takže my jsme opravdu mega zaměstnavatel. To, proč politici chránili České dráhy, je, protože chránili pro někoho jakési korýtko, kde se dalo sosat. Jednou dobu to byl Martin Roman, o kterém se mluvilo, že je spojen s Škodou Plzeň. Pak dlouho to byl pan Roman Janoušek v případě Českých drah a pana Žaludy. Teďka by teoreticky nemusel být žádný tento nekalý zájem. A myslím si, že není. Takže myslím si, že teďka stát opravdu chce, aby ČD se postavilo na vlastní nohy. Problém je, že my hledáme majitele státu. My jsme byli na několika ministerstvech. Byl jsem u pana Babiše, jestli by si nechtěl vzít České dráhy pod sebe. Protože zatím neexistuje majitel státu. My jsme státu, respektive Českým dráhám, ministerstvu dopravy, které objednává vlaky, dali nabídku, že převezmeme vlaky do Žiliny přes Ostravu a přes Vsetín. A ty jsou dotované zhruba 310 miliony korun ročně. Což je samo sobě problém. Leo Express to dal na Evropskou komisi, neboť vlastně je dotovaný, České dráhy mají dotovaný tyto vlaky a my nikoliv. Stát má právo něco dotovat v případě, že neexistuje ta služba na komerční riziko. Takže pokud ten trh automaticky není schopen nějakou službu vygenerovat, tak stát, pokud je veřejný zájem, má právo ji vytvořit a tu ztrátu zaplatit. Ale ve chvíli, když tam jezdí dva dopravci bez dotací, tak nesmí stát dotovat jednoho. Jsme přišli s tím, že převezme jízdní řád tak, jak běží. Stát by ušetřil 310 milionů korun. A nám pan Prachař, ministr dopravy, odpověděl, že to je hezký, že by potřeboval součinnost Českých drah, nebo je tam desetiletá smlouva, což je logický, ačkoliv je to na obou stranách stát, a České dráhy jsou taky stát, ale jasně, že musí být jakási součinnost, ale že bohužel ministerstvo dopravy a stát nemá vliv na České dráhy, neboť ty se ovládají přes řídící výbor, kde je 7, nikoli v profesionálu, ale úředníků, a ministerstvo dopravy má pouze 3 z těchto 7 úředníků, čili nemá většinu v řídícím výboru, čili není schopen zajistit, aby České dráhy dobrovolně podepsali dodatek, že nebudou žádat dotace a jezdit na té dané lince. To je velký paradox. Takže my jsme začali chodit a ptali jsme se, kde je ten zástupce majitele. Doposud nevíme, mám typ pana ministra dopravy Prachaře, ať to teda řešíme s panem Ferancem, to je první náměstek a zároveň šéf dozorčí rady. Takže to je asi pro nás ten správný chlap, zástupce státu, tak to budeme řešit s ním. Takže tady jde vidět, že asi ty státní firmy
nejsou vůbec řízený státem. A myslím si, že to není ani příběh český dráh, že to je ČES a podobně, že není, že jsou zde sice dozorčí rady, ale ty dozorčí rady právě většinou jsou koupeny tím představenstvem. Plat nebo odměna dozorčí radě Českých drah je 20 000 korun měsíčně. Schází se jednou za měsíc. 20 000 korun za jedno setkání je sice hodně, ale ne tolik, aby ti lidé opravdu tomu dali víc než ten jeden den. Pojďme se podívat na vaše žluté autobusy. Já jsem teď několikrát jel teda autem do Brna. Hromada uzavírek, všichni o tom víme. Nabírají vaše autobusy zpoždění na této cestě? Tak ono, my jsme měli vždycky tam zimě 2,5 hodiny a standardně jsme to stíhali o pár minut dřív. Teďka díky tomu, že je tam ta 80, tak to stíháme tak jako akorát, pokud se dálnice nesekne. V případě, že se sekne, tak to víme obvykle jako první, protože máme nejvíce vozidel na dálnici, máme perfektní dispečink, informace z dispečinku nikde nedáváme, takže je to naše know-how. A samozřejmě máme objízdné trasy, což dokáže vygenerovat díky navigaci skoro každý řidič, ale pak je důležité mít objízdné trasy objízdných tras, protože ve chvíli se vám zasekne hlavní přirozená objízdná trasa, tak je někdy dobré jet vesničkama okolo a projedete daleko rychleji. A obvykle, i když se dálnice zasekne, tak je zpoždění třeba do 20 minut. Proto nemáme strach našim cestujícím říkat a garantovat, že v případě, že je zpoždění 30 minut, tak dostanou čtvrtinu jízdného zpátky a v případě, že zpoždění hodinu, takže dostanou celé jízdné zpět, což je, jakoby, ukazuje tu naši sebedůvěru, že jsme schopni včas nebo s malým zpožděním dostat na druhý konec. A proč vlastně na tom úseku Praha-Brno není rychlé vlakové spojení? To by ulehčilo život jako hodně lidem, hodně firmám. To se musíte zeptat Franci Josefa, našeho císař pána, který začal stavět železnici. On nejdřív postavil z Vídně do Brna, jako nejdůležitější a první trať v Evropě. A pak až řešil spojení do Berlína. A pak až abo udělal to mimo Prahu. A pak až teprve začal řešit, jak spojit Prahu. Takže ono se, bohužel, těch přímých 200 kilometrů jede oklikou 256 kilometry. A tím pádem ta železnice je trošičku šejdrem. Přece jen, ale kdyby se tam udělal koridor, možná by to vyšlo levnější, než pořád opravovat dálnice. Je tam prostor udělat něco takového rychlého nebo ne? Já jsem samozřejmě zde mluví o takzvaných vrtkách, vysokorychlostních tratích. Myslím si, že pokud má smysl nějaká, tak jednoznačně mezi Brnem a Prahou, kde je největší koncentrace pohybu cestujících. Takže těch toků cestujících je takový, že by to opravdu zaplatili. Česká republika má obrovské zpoždění právě v projektování těchto rychlých tratí. Je v Evropě jsou speciální peníze na to, aby se právě tyto tratě mezinárodního významu budovaly. Česko dalo příliš malo úzký plán, co by se všechno mohlo dělat. Jinak by si mohl šahnout ty peníze. Jsou k dispozici. Jsou to v podstatě peníze, které se nevyčerpají v rámci těch kohezních fondů, tak oni se nevracejí, oni zůstanou na hromádce a potom se používají znovu právě na financování této mezinárodní železnice. A my to máme hrozně obrovské zpoždění. Pojďme se podívat na další vaše podnikání. 3/4 roku provozujete taxislužbu v Praze, TikTok. Jak jde biznes? No to je jeden z těch příběhů, kdy jsem musel se prát a hádat se svými manažerkami, které říká, že jsem blázen, kdybych chtěl do toho jít, protože provozovat taxislužbu opravdu není biznis pro peníze, není to biznis, který by měla dělat firma, protože vlastně v taxislužbě to funguje tak, že každý si jede sám na sebe, takže co řidič taxíku, tak je takzvané OSVČ, čili nemusí platit DPH, protože nedosahuje takového objemu, když nedává, neodevzdá daňové přiznání tak, jak by měl, tak se mu nic nestane, protože kontrola v Praze chodí jednou za 200 let. A kdyby náhodou přišla, tak on zahodí prostě taxametr do Vltavy a řekne, že se mu někdo vloupal do auta. Takže ve chvíli chcete konkurovat 7 000 OSVČ v Praze,
který bojují o toho zákazníka na ulici, tak je to těžký. My asi 70% toho, co vybereme od cestujících, odevzdáme státu. 70%. Konkurence skoro nic. A to souvisí s tím, že my musíme odvádět DPH, to je 21%, a musíme mít zaměstnance. A jak víme, rozdíl mezi superhrubou mzdou a čistou je 50%. A ten největší náklad náš je právě ten řidič. To auto, pohonné hmoty, nestojí skoro vůbec nic. To je z těch 28 korun možná 3-4 koruny. Ale vy nemáte jenom ten bezprecedentní přístup k těm řidičům, prostě ten výběr je úplně jinak a jsou to zaměstnanci, ale jinak se i chováte k těm zákazníkům a oni mají možnost volat řediteli vám. Volají nebo píší e-maily, stížnosti, náměty, jak to funguje? Cílem tohle projektu bylo ukázat, že se dá pražská taxislužba dělat lépe. Je pravda říct, je potřeba říct, že tady 20 let i ta pražská taxislužba se hodně zvedla. Před 20 lety to byla opravdu taxi mafie, dneska už bych to takhle nenazval, jo? Že taxislužba je podstatně kvalitnější. Ale třeba největší taxislužba v Praze, takzvaný Ačka, tak její majitel přiznal, že 50% řidičů má takzvané turbo. Čili ten nenápadné tlačítko, které máte, buď si ho zapínáte pod koberečkem nebo na páce, prostě nějak nenápadně, a v tu chvíli vám jde třeba i 20-násobně rychleji taxametr. Ten taxikář ví, koho má okrást, takže on ví, že může okrást úplně bez problému cizince nebo někoho, kdo vypadá, že je z Brna. Nebo z Ostravy. Nebo prostě Moraváka, který nezná Prahu. No, anebo někoho opilého. Takže on vám sice vás neukradl na dvojnásobek, ale přihodí vám tam 50 korun. A samozřejmě díky tomu má ta pražská taxislužba velice špatné jméno. Takže my jsme přišli s tím, že najdeme určitý technické řešení, jak zajistit, že náš taxikář nebude nikdy okrádat své cestující. Takže on nemá ani důvod okrádat, protože on je zaměstnanec, takže mu ty peníze nejdou do kapsy, on dostává peníze od nás. A pak hlavně vzaduje monitor, kde jde vidět Google mapa, kudma jedete, kudma máte jet, kolik jsou očekávané kilometry. Takže ve chvíli to turbo de facto znamená, že informace o tom, kolikrát se otočí kolo, není z 20 násobeno, ale že to odpovídá nějaké mapové realitě. Abych projel ten váš biznes kompletně, jak se daří vašemu letenkovému a pobytovému biznesu? Teď to jsou takové jako staré programy, o které se vůbec jako nezajímám. A ty jsou stabilizované, vydělávají peníze právě na ty nové šílenosti, právě jako třeba ty taxíky. Třeba případě těch taxíků, to je strašně složitý projekt v tom, že najednou během 2 měsíců jsme museli nabrat 300 zaměstnanců, který mají být ale na pozicích na zákaznických pozicích. To znamená, musí nějak vypadat, to, co řekne, musí nějak znít, jo? Nesmí to být úplně, jo? Musí mít nějaký prozákaznický přístup. Ono neexistuje projekt v Česku ani na Slovensku, kde by někdo během 3 měsíců nabral 300 lidí a postavil je před zákazníky. A to je hrozně těžké, takže já potřebuji, aby naši klienti měli schovývavost, aby se ti naši kluci, které jsme brali, takzvaně z ulice, to nejsou bývalí taxikáři, kteří mají to byla i podmínka, že tam takový lidi nebere. Jo, prostě ono je velice těžko se zorientovat, kdo krade, kdo nekrade, a ve chvíli, když člověk jednou začne krást, tak už jednou jeho charakter nebo ta firmní kultura už nějakým způsobem poškozena, takže jsme se rozhodli ten základ vzít z ulice, a až budeme silní, nastavíme firmní kulturu, tak potom si budeme moct jako nedovolit brát i bývalé taxikáře, který tím pádem spadnou do té zdravé firemní kultury a tím pádem se ten taxikář jako ozdraví. My jsme investiční web. Jak vypadá vaše portfolio jako investora? Nemyslím, že máte několik firem, ale nějaké akcie, dluhopisy, podílové listy? Nic. Já tady tímhle tím vůbec se moc nerozumím. Takže jenom hotovost v bance? Jo. Když to vemu jako hodně likvidní věci. Dobrý podnikatel nemá mít ani hotovost, že? Takže ty peníze jsme si měli točit, takže my jdeme pořád tak jako na dřeň. Takže žádný tyhle ty finanční komodity, já jim nevěřím, hlavně proč by měl investovat do cizích firm, když
já potřebuji, abych to, co vydělám, stačil jo, do vlastních. Ale přece jen v rámci, my tomu říkáme diverzifikace, že to všechno nesedíte na jednou koni, ale že si koupíte například nějakou realitu, co taky možná máte v portfoliu, ale nebo půdu, nebo něco jiného. Ne. To takže to diverzifikace v tom, že máme, já vím, letenky, pobyty, autobusy, vlaky. Ve chvíli, když půjde ekonomika dolů, tak všichni budou jezdit autobusem a vlakem, protože budou muset. Jo? Ve chvíli půjde nahoru, tak v tu chvíli budou lidi létat a budou víkendy. Takže tady nějaká diversifikace. A ono určitě, kdysi jsem chtěl strašně moc vlastnit nemovitosti. To je super, proč platit nájem, to je hrozná ptákovina. Že jo? Ale po časem vlastně zjistíte, že vás ta nemovitost zatěžuje, protože to je starost. Já mám pocit, že ta nemovitost nevypadá ani hezky v tom balančítu, kde je velký majetek. Jo, že, je utopený nějaký. Jo, jo. Jo, takže v časem vlastně člověk jako, tak nějak jako zmoudří a uvědomí si, že ta nemovitost není zase, že je to pěkná věc, jo, si říct, tohle je moje, tohle ne, to vaše. Ale je to starost, jo, je to prostě starost a myslím si, že to nemovitosti nedělají ti, co se tím živí. V zásadě ty zákazníky byste mohli konvertovat do těch akcionářů, protože vědět, co děláte, jakou máte firemní kulturu a dávalo by jim smysl si koupit i vaše akcie. Sem tam to probírám s bankou naposledy s Českou spořitelnou. No. Vlastně spořka byla banka, s kterou jsem začal jako student. Jsem začal bankovat s Českou spořitelnou? No, jako náhodou jsem získal prospěchové stipendium. A tak jsem musel si založit svůj první účet, dostal jsem sporožíro a pak jako podnikatel, když se potřeboval jako OSVČ mít účet, tak jsem šel samozřejmě do té stejné banky, že jo. A právě jsem s naší bankéřkou se o tom bavil, kdy by možná byla ta pravá chvíle třeba na tu burzu jít, jo. Ale to má smysl až tehdy, když ukážeme, že ta železnice může být dobrý biznis a může vydělávat. Až to bude teda v černých číslech? Přesně tak. Jako ono, kdybychom chtěli si nalhávat, tak my vyděláváme na vlacích v Česku asi 250 milionů korun ročně, což je hezký. A myslím si, že by investorů bylo dost, aby šli do zisku 250 milionů korun na jednom hloupém vlaku z Prahy do Ostravy. Ale tam si započítávám tu náhradu škody, kterou České dráhy budou muset Leo Expressovi i nám zaplatit. Ale banky mi říkaly, že to je zbytečné, abych dělal pseudo účetnictví tím, že bych tam dával budoucí příjmy ze soudních sporů. Takže proděláváme, ale za pár let se ta díra zalepí právě to náhradou škody. A potkáme se na pražské burze? No, pak se můžeme potkat na pražské burze. Přesně tak. Já si myslím, že ta železnice je obrovské pole neorané a začnou se soutěžit všechny vlaky, co tady jsou a bude potřebovat investovat skoro až 100 miliard korun. A tím pádem bude nedostatek equity vlastních zdrojů těch firm, které tady přicházejí. Jsou tady evropští hráči typu Arriva, patří pod Deutsche Bahn, ti mají peněz spoustu. Ale pak takový lokálové jako my, tak nám ta vlastní equity nám bude dovolovat jít do každoroční investice třeba jenom miliardu až dvě. Ve chvíli, když bude potřebovat víc, tak pak je potřeba jít za tu equitou třeba zrovna na tu burzu. Říká Radim Jančura ze Student Agency. Díky za rozhovor. No, děkuji. Hezký den.